Morgen. Guten Tag. Ich bin Rudolf Bosch und da sind meine Studentische-Karten. So. Čekáme na našeho prvního volajícího. A myslím si, řekneme něco o studeckých kartách. Studecké karty jsou speciální veštecké karty, které jsme sebrali utečencům za hranice protektorátu. Při jednom takovém lovu jsem touto holí sundal jelena, jehož panovi mám zde pod stolem. Tak. A řekl bych, že už to mám prvního volajícího. Ne, nebude to. Tak, první volající, čekám. Tak. Dobrý den. Dobrý den, je to pan Rudolf z EZO TV? Ano, to jsem já. Je to pan Rudolf z EZO TV, já. Mám na vás dotaz. Dotaz? Ano, mluvte. Víte, moje 14letá dcera už 2 roky bere drogy. 14letá dcera? Ano. Jak se jmenuje? Ernestína. Ernestína. Schöne Name. No a ona vám už 2 roky bere drogy. 2 roky bere drogy. Heroin, kokain. Heroin. Heroik. Kokain. No na to musíme zaptat karet. A všechna léčení jsou neúspěšná. Léčení jsou neúspěšná? Poraďte nám, co s tím máme dělat. Tak, zeptáme se karet. Těchto 10 karet s hodnotou 20 říká, že to nedostane. Těchto. Jak to? A těchto 10 karet s hodnotou taktéž 20 říká, že se toho dostane. Těchto 5 karet s hodnotou 20 neví. Těchto polovina z těchto 10 karet říká, že to nedostane. Ale ta druhá se toho dostane. Máme tu poslední kartu, dámy a pánové. Poslední karta. Tajemná karta s obrazem královny Alžběty. Shodou okolností vnučky mého bratřice. So, tato karta je záhadná. A tato karta říká, že neví. So, s tímto problémem... Kompárs, tleskat! So, s tímto problémem bohužel nemůžu nic udělat. Ale musíte věřit v Boha a věřit v Adolfa Hitlera, věřit v SS und SA a především našeho svatého boha Reinharda Heinricha. Musíte doufat, že to nejsi dostane. Bauta. Kompárs, tleskat. Kompárs, smích. Zase se všichni opili. Já, tajemný Rudolf Schumberka a moje studecké karty čekám na našeho volajícího. Tak, mám čas. A pokud zavoláte ní, získáte takovéto studecké chodinky zcela zdarma, dámy a pánové. Tak, už nevolá? Ještě nikdo nevolá. Tak to jsem pozor. Další volající. So, guten Tag. Dobrý den. Je to, prosím, pan Rudolf. Ja, das bin ich. Já vím, že je to případ velice indiskrétní. Nicméně
pomyšlení na tento případ mě tíží již drahně dní. A jsem si zcela jist, že vaše karty ho zcela vyřeší. Pane Rudolf. Jde totiž o to, že moje slovenská milenka. Milenka? Slyšel jsi Milenka? Ano, Milenka? má slovenská milenka. O, Slovensko. Jsi mi krásných žen. Mi již 3 hodiny nebere telefonáty. To je strašné ovšem. Jen si doluju tady studenského šnapsu a už Pineapple und Krabfreud. No, ano. Ona totiž mi 3 hodiny již nebere telefonátu a já se, pane Rudolf, velmi obávám, že oni ji odvezli s nějakým transportem. Víte, ona Ona šitovka? Ne, ona byla emo. Ona se obarvila na černo. To je problém. Proč jste si namlouvala takovou emo? Měl jsi na to namanout. Ale když jsem si ji namlouval, tak byla ještě scene girl. Teď už je emo. Ale musíte si najít nějakou pěknou Ariku. Například znám jednu Polku a ta je výborná dáma. Arika má blondaté vlasy, míří 90, 60, 90. So, das ist wunderschön. So, aber wir können telefonieren, ja? Können wir? Telefunken! So, kennen Sie, wie heißen Sie? Jak se jmenujete? Warte mal. Adelaida. Dobrý den, já jsem Rudolf Proš z SOTV. Znáte někoho jménem Adelaida? Aha, to jste vy. Ale já se ptám, jestli vy znáte... Kompar smích. Máte přítele? Můj přítel, vašeho přítele, vašeho přítele, mám teď na telefonu, teda na kameře, a ten se mě ptá, a ten se vám nemůže už 2 hodiny to volat. A má o váš strach. 3 hodiny? 3 hodiny mám snažit to volat. A můžete mi vysvětlit, jak to? Také se můžete trafit studentských karet, ale ty nejvyšší na požádání. Takže mohla byste mi to osvětlit? Aha, jednání. A jednání s kým? Prezidentem. No to je super. A vašemu prezidentem na večeři jdete a vašemu příteli nic neřeknete? To je ale zprostělná, moje Frau. So? Kompar smích? No, jděte k vašemu příteli, omluvte se mu, kupte mu kytku, pomponieru a flačku vína, rumu, šnapsu. Prostě všeho, co ti dáme, udělejte mu steak, dejte mu všechno, co chce. A jděte za ním a omluvte se. Nashledanou, auf Wiedersehen. So, pane, vaše přítelkyně za vámi za chvíli přijde, nemohla, protože byla na oficiální večeři s prezidentem Slovenské republiky. Takže my studentské karty jsou již zbytečné. To je úžasné. A za vámi teď putují tyto značkové studentské hodinky. So. Dva případy vyřešeny. Zajíč. 2 případy máme vyřešeny. A teď finální a poslední 3. případ. Kdo z vás se zavolá? Budete to vy? Bude to vy, alebo někdo jiný? Já bych rád věřil, že to budete zrovna vy. Ale...
Kompar smích. Zavolejte. Zavolejte nyní. Telefon? Wo ist Telefon? Was? So, guten Tag. Dobrý den. Já jsem tajemný Rudolf a mé studentské Garten. Was darf sein? Dobrý den, dobrý den. Dobrý den, guten Tag. Pane Rudolfe, já mám veliký problém. Ja, Sie haben ein Problem? Moje schizofrenní manželka začala dnes přesně ve 12 hodin 43:57 tvrdit, že nastane konec světa. Přesně za 24 hodin. Je na tom něco pravdy? A něco pravdy by to teoreticky být mohlo. Ale dámy a pánové, toto není... Dobrý den, slečinko. Dobrý den, tady podívejím na kameru. Dobrý den, toto je má Nedeš. Tady Helga. Má Nedeš Helga. Ona trochu mešugé. Rozumíte? Ona taky tvrdí, že nastane konec světa? To ne, ale to jiné zajímavé věci, které radši nebudu tady říkat. Ano a taky první, že to ztrátil paměti, takže neví, co říkala. So. Kompar smích. Vaše manželka tvrdí, že bude konec světa? Jo, tvrdí. Kdy přesně a při jaké příležitosti začala tvrdit? Bylo to přesně dnes ve 12 hodin 43 minut 57 sekund. So. Přišel jsem domů z práce a podobně se válelo několik rozbitých globusů. So. Na tuto těžbu nemám bohužel dostatečný počet studentských karet. Pokud byste mi byl tak láskav a nazval mi takovéto množství studentských karet za 20 a takovéto množství studentských karet za 10, byl bych velice rád a vy určitě taky, abyste mohli zjistit, co vaše manželka. Střih. Pane kameraman, vy točíte? Točím, vole. Pardon. Tak dobrý den, dámy a pánové, omlouvám se za pozdní vstup do vysílání. Od pana toho, který nám naposledy volal, přišel na ní obnož studentských karet. Tak, můžeme zjistit, jestli je na něco pravdy. Vyložíme karty, každou obráceně, jednou houbem palic a třetí na hub. Tak, nám tu dá dokonalý obraz dokonalého obdélníka. Pokud přidáme ještě na každou stranu jednu řadu karet, budeme mít taktéž obdélník. Ale když uděláme jenom 3 krát 3, nebo 3 krát 2, tak nás vznikne čtverec. Obsah čtverce je R na druhou. Ale co když je čtverec kruh? Tak to není žádný rozdíl. Země má tvar kruhu, poněvadž je platata. Takže obsah kruhu je pi R na druhou. Pi se nemění, to můžeme vyloučit. A zůstává nám R na druhou, to je čtverec. Takže země je v podstatě čtvercová. Takže si dovoluji tvrdit, že ke konci světa v nejbližších 10 letech
ke konci světa v nejbližších 10 letech nenastane. Jste spokojen, pane? Dobře, děkuji. Nashledanou. Snad to manželka ustojí. A auf Wiedersehen.